a budeš v rozpuku. Já bych tě, jestli chceš, požádal o ruku. Že jsem takhle zbarvená, říkají mi červená, Karkulka červená, že jsem takhle zbarvená, že jsem takhle zbarvená. Po této dobrodružné oslavě babičina svátku doprovodil Matěj Karkulku k jejím rodičům a řekl jim, aby s ním za pár let počítali jako s ženichem. Právníci by řekli, že uzavřeli smlouvu o smlouvě budoucí. A ten věkový rozdíl vám nevadí? Nevadí, pane Červený. Ahoj, mami. Až bude Karkulka na vdávání, tak já budu teprve dospělý. My muži totiž býváme chytřejší až později. Svatá pravda. A jiný. Děkuju. Vy máte velkou výhodu, že tady vidíte, jak bude naše holka vypadat po letech. Aha. No, to je výhoda? Takže to moc neoddalujte. Taky máte výhodu, že není po tatínkovi. Krásná. Aha. Tak to mám teda štěstí. Co říkáte? Že máš A můžu štěstí. dát Matějovi pusu na rozloučenou? Tatínku, Dětskou by mohla.